Ahoj kamarádi a přátelé, zrovna přicházíme ke Střeleckému Ostravu. Budeme procházet skrze policejní kordony. Tak to sledujte a fanděte nám. Děkuji. A ty jako jediná by si tu rožku asi měla nasadit, aby tě nemohli buzerovat. Já ji mám. No počkej, už to jako mám pořád natáčet, jo? Teď už jedeme, jako. Dobře, no. Na to čtyři lidi za náma, dobře. Taky slyšeli jste všichni, máte povinnost mít zakryté dýchací cesty. Podívejte se, gestapo, a zaroškuje. A tak když jim nemusím. To je takový nos a ústa. No, ještě můžeš přidávat? Přidej, neboj se. Jedna, raz, dva, jedna, dvě, tři. Můžeš ještě, dávej to. Raz, dva,
Já myslím, že to je v pohodě. To by mohlo stačit? Tak, díky. A tu gitárku zkus taky trošku přidat. Takže dámy a pánové, Bojko i Volný se nám berou k pódiu, teda vůbec nevím, jestli ho na něj pustíme. Pustíme ho tam, co myslíte? Tak Luboši, prý tě pustíme na pódium. Tak pojď. Ale úplně na začátek bych poprosila, než se nám zpamatujou, právě Romana. Protože člověk, víte, jsou umělci, kteří jsou jenom umělci. A pak jsou umělci, kteří mají srdce. A ten umělec s tím srdcem, který se nebál už od začátku říkat svůj názor, který vám ho určitě řekne i on sám, protože on je tu ne proto jenom, aby zpíval, ale hlavně, aby mluvil taky, tak to je Roman Horký a já ho moc vítám, Romane. Měl jsem zvrná, cesta byla... Cesta byla docela příjemná. Akorát tady v Praze už bylo na mozky nepříjemně. Ale my se na to povzneseme, protože my jsme lepší. A dnes je první máj, lásky čas. Já jsem přijel sem na Střelecký ostrov podpořit Luboše Volného. Přišel jsem podpořit člověka a jeho hnutí za to, že on jako jediný zůstává normálním člověkem. Člověkem, který má pořád srdce, který se nebojí a jde proti proudu. A to není málo. Strach a pásku, než národ
změnil. Takže vážení přátelé, díky moc za váš frenetický potles. Moc vám za ně děkuji a omlouvám u této písničky Ilonu Čákovou, která vás moc pozdravuje a která nemohla přijít z jednoho prostého důvodu, protože včera měli čarodějnice s kamarádkama někde daleko od Prahy, tak se omluvila. A já teď v tuto chvíli bych zřejmě pozval na jeviště chlapíka, kterého máme všichni rádi, který dostal takovou blbou přezdívku. Ano, je to kamarád Flákanec, ale pro nás dobrý člověk a člověk ze srdce na dlani jménem Luboš Volný. Jak se tady s tím, abych nedopadl jako ten v tom, jak to bylo, Vrchní prchní, dejte mi housle, je nějaká sranda. Takže já vás tady všechny vítám a strašně moc vám děkuju, já si to ještě teda, tak ano. Co na to mám říct? Já jsem dneska prošel několika fázemi, to znamená ráno v 5 hodin jsme museli do autobusu, takže se mi podařilo stát ve 4 hodiny, nějak se civilizovat. Nepřijel jsem pozdě, byl jsem tam včas. A potkali jsme se tam s lidmi, kteří jsou na stejné vlně. Projeli jsme tou republikou, dojeli jsme do Brna a chtěli jsme si jenom zajít na záchod a koupit něco k jídlu a pití. A představte si, že tam byla jiná planeta na té benzínce a ta paní, která tam pracovala, byla strašně nešťastná a křičela po nás, protože nemáme respirátor. A sama ho měla pod nosem. A když jsem se s ní potom bavil, tak z toho vyplynulo to, že ona se na nás zlobí za to, že ona ho musí nosit v práci 12 hodin denně a my ho nenosíme. A ta situace byla klasická. Nás tam bylo 30-40 a nikdo nás nedonutil nasadit si respirátor. Protože nás byla většina. A úplně totéž by stačilo provést touto zemí. Můžou tady být nařízení, jaká chtějí. Může tady být policistů, kolik mohou nasadit. Ale 10 milionů policistů není. Ono jich není ani 5 milionů, ani 4, ani 3, ani 2. Je jich, nevím kolik, měl bych to vědět, protože 25 tisíc policistů. Jak může 25 tisíc policistů uhlídat 5 milionů lidí, kteří se rozhodnou, že budou nakupovat bez respirátorů, chodit bez respirátorů a svobodně dýchat. Jak vás můžou uhlídat? No nijak, oni to ví a proto už vás na ulicích nehlídají. Nikdo na ulicích nezasahuje. Akorát já jsem si musel dneska dvakrát nasadit roušku jako u hlupáků ve škole. Proto abych prošel 2 hlídkama a teďka tady stál bez roušky a bez respirátoru. Úplně stejně, jako stáli před 2 dny, ti západem bohužel zaplacení provokatéři z Milionu chvilek. A já bych se chtěl zeptat těch kluků a holek v uniformách. Kde jste byli před 2 dny? Tam se porušovali vládní nařízení. Tam se nedodržovali rozestupy. Tam lidé vystupovali bez roušek a bez respirátorů. Kde jste byli? Já vím, kde jste byli, já vám to řeknu. Vy jste byli doma? Protože jste měli volno, abyste mohli přijít dneska sem. A abyste mohli obtěžovat lidi, kteří se chovají úplně stejně jako ti, kteří byli předtím v Praze. A já vám to nezazdívám, já taky vím, že jste tady kvůli rozkazu. A kdybyste tady být nemuseli, tak tady nebudete. Já vím, že vy už nekontrolujete nikoho v ulici, jestli nosí respirátor nebo ne, protože vám to ráno při rozdělování úkolů nikdo nepřikazuje. Já to vím, jsem učitel. To znamená, že absolutní většina kluků, kteří vystudovali se mnou, to nedělají. Hodně jich pracuje u vás, anebo u městských policií po celé republice. Já vím, jak to u vás chodí. A strašně vám děkuju za to,
že když už zasahujete, tak jenom s donucením. A strašně vám budu děkovat za to, že budete zasahovat dneska, tak nebudete nikoho mlátit. ...dodržovat podmínky a povinnosti stanovené mimořádným opatřením. Tak uvidíme, jak velký časový prostor dostanu teďka, jestli dostanu 2 hodiny. Takže prosím vás, pojďte za mnou. Pojďte za mnou. Pojďte za mnou, prosím. Pojďte za mnou. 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 Pojďte za Takže paní se na nás zlobila, ale ona se zlobila na sebe, ona se zlobila na to, že zatímco jí zlomili a ona tam těch 12 hodin v tom respirátoru opravdu sedí, tak my jsme byli tak drzí a dovolili jsme si v tom respirátoru. Tady máte tajné policisty, takže nechtěla jít do práci, protože vás chrání před pacovali, že to přijde. Každý tajný policista je dobrý policista a je to pořádku. Pani se zlobila, protože říkám, na to 40, ona byla sama, tak se nám vyhodila a zvolala o té jednotku. Já když jsem řekl, že tu tomu, tak to pořízení kdyby se nám mohli získat. Takže by se používali, že nějakýma dvěma, že nebo si dostanete. A říkám, že jenom tady se chudou kouba volet, protože je. Yeah.
A uvidíme, jestli nám policisté nechají za pomalého, pomalé kůze do poslechnout, nebo jestli ten dávný, který dělá kariéru v tom policajním autě, na nás zase pustí tu svoji výzvu. A už prý odjel, už tam není, ale víte jak, to jsou taky takový filty, musíme být chytřejší než oni, musíme být pořád v pohybu, lítat jako motýl a bodat jako včela. Takže to můj oblíbený z Muhammad Ali. Já jsem vždycky chtěl být dvoumetrový Černoch, jo? Kdyby se tady měl. Ahoj. Já jsem chtěl být vždycky dvoumetrový Černoch. Luboši, já ti tady skočím teď do řeči, protože tady to korzování, že? Tady musíme korzovat. Přišel tady za mnou jeden nádherný fanda. Tvůj fanda. Pomaličku procházet. Luboši, tvůj fanda přišel. A chce ti zaspívat písničku, protože to imitátor Karla Gotta. A chce zaspívat písničku Volný den zítra mám, vážení přátelé. Já ho proudím lehce na kytaru, doufám, že to nikdo nezastaví. Takže půjď se do toho, příteli. Jak se jmenuješ? Jarda. Jarda zpívá Volný den zítra mám. Domluvte. Protože 1. máj je trošku veselý, musíme být veselý. I navzdory tady těm různým harakiri, co vám tady předvádí Hamáčkovi kluci. Tak. To fakt nejsou jeho kluci, to jsou naši kluci a naše holky. A my si je nesmíme nechat My musíme ovládnout ministerstvo vnitra, aby tyhle kluci a tyhle holky mohli opravdu pomáhat a chránit a dělat to, kvůli čemu vstoupili k policii. A nikdo z nich nestoupil k policii k tomu, aby vám klečel na krku a bližoval vám. To je nutí ten Hamáček. Já vám zahraju píseň, kterou jsem před lety napsal pro jednoho úžasného spisovatele, který se jmenoval Jaroslav Foglar, který ctil kamarádství fair play. A od něj jsem se naučil spoustu věcí. A v roce 87 jsem tady na Vinohradech za ním jel a dal mě knížku, která se jmenuje Tajemství zmizelého Monta. A poté jsem ho složil tuhle písničku, která se jmenuje Dík, pane Foglar. A určitě by tady ty záležitosti, tady ty odpornosti,